Čau hoši na YouTube. Rád bych vás pozval na svůj narozený stream, který se bude konat v neděli 28.2023 od 12 hodin na mém Twitchi. Můj Twitch bude tedy vždy tam, protože ho máte v popisku, nebo vám ho teď řeknu, twitch.tv/hodec.cz. V plánu máme to celkem dost. Se Squizem budeme hrát Rocket League, Faceit a veškerý program vlastně najete na mém Instagramu, tady máte tady taky nebo ho máte v popisku. A taky na vás nezapomenu tím, že bude soutěž o nějaký věcné ceny, něco takového, ještě to vymyslím, ale bude to ve hře Golf with Your Friends, takže pokud chceš vědět víc info o tom birthday streamu, tak nabíhej na můj Instagram, kde je příspěvek přímo o tom, jak prodloužit stream, jaký je plán na ten stream, takže jo. Mrkni se tam a jo, neděli 28.2023 ve 12 hodin. Čekuj můj Twitch, protože tu hodinu startujeme. Bude se těšit. Čus čus.